Tady už skoro každý má rád Američany. Ale napodobujú Američany. A, to, ne, a co ti na těch Američanech teda tak vadí? To mě teda řekni, Jožo. Co? Jsou to takový super není. No. Jestli to mám říct jednou vetou, tak... Milovaný aj nenávidený Jožo Ráš, ktorý miluje socializmus a nenávidí kapitalizmus. Vypočujte si slova muža, ktorý doslova do písmena rozpráva to, čo chce. Preto to nenávidí Američanov. Tady už skoro každý má rád Američany. Napodobujú Američany. A, to, ne, a co ti na těch Američanech teda tak vadí? To mě teda řekni, Jožo. Co? Jsou to takový super není. No. Jestli to mám říct jednou vetou, tak... Řekni to třeba dvouma. To si rádi poslechneme. Jo. Nevadí to, že mají obrovskou spotřebu, dělají hrozné množstvo špiny a smogu a všeho a žijí na úkor celého světa. Kdyby takhle žili Číňani, tak země kole vydrží 3 neděle. Rozumíš? Že mají velkou spotřebu, že jich je hodně, jako, jo? Ne, ne, že moc prostě... Produkují smogu, špíny. Moc se voze na velikých vozech, veliké motory, moc papají, moc pí, moc... Všecko moc. Oni všeho moc spotřebují. Aha. A málo dají světu. Oni prostě žijí na úkor celého světa. Hmm. A když něco potřebují, tak tam vyvolají válku a vezmou jim to třeba naftu, nebo... Když jsem byl mladý, tak jsem věřil prostě, že tam je demokracie, jo? Hmm. Se mi to líbilo všecko. Hmm. Ale když jsem tam přijel, jsem pochopil, že tam není demokracie. Tam je to hrůza. To je, tam šťastného člověka nepotkáš. Prostě oni všichni koukají takhle do země a prostě... Jsou hrozně v stresu furt. Hmm. Oni furt honí nějaký prachy a prostě jenom zoufalství. Tam a prostě nemůžeš si tam zapálit ani na ulici. $200 pokuta na ulici, když si zapálíš cigaretu. No když tě chytnou teda. No když tě chytnou, když jasně. Tě chytnou. A všecko je tam strašně, oni všichni žijou hrozně podle pravidel, že prostě, já nevím, no prostě mě se to nelíbí. Nelíbí. Ne. Prostě se horšímu. Stále si myslím to jisté. Myslím si, že skurvený kapitalizmus není žiadne východisko, že to je cesta do pekla. A socializmus bol ideologicky a filozoficky správny, len ľudia neboli dosť dobrí na to, aby ho dokázali žiť, tak preto skrachoval. Ale kapitalizmus je cesta do pekla bez debaty. Vy ste mali, čo ste tiež verejne povedal, že neraz nejaké politické ponuky od mnohých strán. A teraz je prezidentská kampaň, či náhodou niekto niečo nevytiahol, alebo či ste nad tým nezauvažovali, že čo, keď tak vyskúšame, tak kade kto skúša? To nie, pre mňa to není. Ja robím svoju politiku, svoju muziku, svoju filozofiu a hovorím politika len pre tých, ktorých sa to týka, ja som mimo. A máte nejakého svojho kandidáta, ktorého by ste si teoreticky vedeli predstaviť, alebo sa do toho vôbec nebudete? Na prezidenta? Na prezidenta napríklad. Ja myslím, že Fico. Ale ten asi kandidovať nebude. Aspoň teraz nie. Či? Máte nejaké iné informácie? Nemám informácie, len pocit. Ja myslím, že bude. Svet bol kedysi rozdelený z takého nášho pohľadu, nielen nášho, na ten zlý západ a dobrý východ. Teda my sme to tak tu vnímali a mali vnímať. Že ako je to vlastne rozdelené dnes? Je to nejako rozdelené? Či už je to... Kde sú tí zlí a kde sú tí dobrí? No svet sa delí na bohatých a chudobných a chudobných je stále viacej a bohatých viac menej rovnako alebo menej a to nevedie k ničomu dobrému, ani to nemá žiadne východisko. Lebo tí bohatí chcú byť stále bohatší a tých chudobných je stále viac a smeruje to ku kríze, ktorá nemôže. Tak sentiment to je ťažko sa to vysvetľuje. Ja proste som svým presvedčením komunista. I když som nebyl nikdy v žiadnej strane nebo niečo takové, ani omylem to ne, ale ale přesvědčením jsem, mám světonázor velice podobný tomu, jaký hlásají komunisti nebo křesťanská víra, které jsou velice kompatibilní oba. Mně se v tom bývalém režimu nežilo až tak špatně. Já jsem neměl žádný problém
že bych nebyl svobodný. Ja som si delal, co som chcel. A to delám taký teď. Jenomže kapitalizmus a komunizmus sa liší jednej veci, že kapitalizmu je najväčší šéf, ten najväčší odrbávač. Ten, co najvíc všech obalamutí, okrade, oblbne. Tí komunisti proti tým dnešným papalášom to byli nekoty, to byli, co oni ukradli, to bylo nic proti tomu, co kradou teď. Rozumíš mi, že oni sice si prisvojili všetko, co se dalo a tak, ale to byli maličkosti, to byli proti tomu, co se teď krade, to je sranda. Takže problém je, že ja věřím, že komunizmus je ideologicky a prakticky správnejší režim, jenomže lidé ho neunesli, lidé to nedokázali, protože lidé sú blbí, to je celý. A kapitalizmus to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. Máte Rusko rád, hodně? Ja mám Rusko veľmi rád a projel som ho celý, od Užhorodu po Nachodku a od Murmansku po Soči, komplet. A mnoho mesiacov sme tam žili a hrali a ja na to spomínam strašne, strašne hezky, protože v Rusku sme sa setkali so strašne vzdelanými a výbornými lidmi. Proste v Rusku si môžete s řidičem autobusu povídať o filozofii, o básnicích, o všem. A v Americe o ničem, jenom o Coca-Cole a hamburgerech. A když mu stlačí gombík a nevypadne mu Coca-Cola, tak je nešťastný. Ja som projel Ameriku taký dvakrát, horem, dolem, všetko. A nechci tam už jít. Prostě nemám si tam s kým o čem povídat. Nepovažujete Rusko za hrozbu? Ne. To proč? Já Rusko považuji za istotu. Za zábezpeku toho, že tady máme ještě jaký taký pokoj a mír. Protože Rusko je šílené dobře vyzbrojené. O tři generace líbne všichni ostatní. A drží relativně stabilní situaci tady a okolo. Ďakujem ti za sledovanie. A všichni sú proti ním. Rád za like, ale našťastie Rusové teda sú veľce silní, takže zatím to drží a Čína v pozadí číha čeká taký. No a ja sa bojím Ameriky, Rusov ne. Ja som niekoľkrát četl. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.